teď na všechno zapomeň. Proč to nejde? Ej, co děláš? To musíš... Kde to jsme? Kde to jsme? Dívej, dívej. Ale co je trošku jaká? Nové barvy už vyhadel? To vypadá trošku jak ty. Je já? Ale co to je? Jedeme dál? No to je přece. Totálně měníme kabátek švihy a skáčeme do nové etapy. A pro tebe jsme si připravili nadupaný merch. King of the Švih pro borce a Švihej Everyday pro naše švihandy a děti. Počkej, to ale není to nejlepší. První limitovaná edice je tady. Korálkové švihadlo s unikátním černým lankem se special navlečenými korálky v našich nových brandových barvách a k tomu 3 nálepky, které už nikdy jindy nesežereš. Pouze do neděle, šviháci, a pak limitka navždy zmizí. A když už mluvíme o těch barvách, tak k našim stávajícím žlutá, černá a bílá jsme přidali ještě růžovou. A když někde uvidíš tuhle linku představující švihadlo, hned poznáš, že se jedná o Švihej. Sledujte nás a těšte se na další novinky, protože my šviháme a makáme dál.